Kladruby nad Labem, Czech Republic, 21st of April 2023, category A, 3 stars dressage, Wolfgang Binder, Austria.
Svoji drezurní úlohu právě zakončil Wolfgang Winter, reprezentant Rakouska, s mixem koní rakenských a německých Rheinzauber, Gentilini, Mystery a Milton. To byly koně, kteří byli zapřaženi právě pro drezurní zkoušku. We have seen dressage performed by Wolfgang Winter, representing Austria.